Tak už v teple hotelu hodnotíme se Simonou Janečkovou dnešní utkání v CF Cupu. Porazili jsme kosovský Gilan 3-0 na sety. Jak zápas hodnotíš? Já jsem určitě šťastná, že se vyhrálo. A vyhrálo se celkem jednoznačně podle mě. A jsem šťastná, že se nikdo vážně nezranil, protože ty podmínky, které byly v hale, nebyly úplně ideální. Podle mě asi jedny z nejhorších, které jsem v životě zažila. A myslím si, že ten výkon, i když to bylo teda po měsíční pauze kvůli koronaviru, byl dobrý. Myslím si. Sebčo, ty jsi to zmínila, ty podmínky. Už vlastně včera jste trénovali v poměrně velké zimě. Nicméně, když to vezmu celkově, jak to by se hrálo v té hale, byl tam Taraflex, což bylo určitě velký plus samozřejmě a zároveň i to by v té zimě, jak se hrálo. No, tak ono je to vždycky o tom, kolik si toho samozřejmě připustíme a ty podmínky jsou stejné jak pro nás, tak pro soupeře, takže my nejsme tady od toho, aby jsme tady brečeli, že to je špatný. Mám takový smíšený pocity, protože ta úroveň určitě nebyla hodná CF Cupu, což je samozřejmě zavádějící, protože byla korona pauza, takže je možné, že to ovlivnilo oba týmy, ale přijet do země, kde vás v podstatě nechtějí pustit do týmu, který při vší úctě k soupeřům hrál a volejbal, jaký hrál a v podmínkách, kde je nebezpečí, že se kdykoliv můžete zranit, tak pocity jsou takový, že rychle odehrát domů a už se nevracíte. Simčo, vlastně pro hokej druhý, pro tebe vlastně první zápas možná v kariéře, zároveň se ptám úplně bez diváků, jaký to bylo hrát bez lidí? Je to smutný, hodně smutný a snad se to brzo změní a diváci budou zase moc přijít nás pozbudit, protože hlavně teda u nás v naší hale je to hodně příjemný a myslím si, že teď už vlastně začínáme třetí sezonu, tak jsme si vytvořili krásnou fanouškovskou základnu a je to hodně příjemný pocit, když vás můžou podporovat a když je slyšíte v té hale. Simče, díky za rozhovor. Taky. Tak své hodnocení přidá také smečařka Klára Faltínová. Kláro, pro tebe první evropský zápas nebo už máš zkušenosti s evropskými poháry? Zkušenosti s evropskými poháry už mám. Hráli jsme CF Cup i Challenge Cup v Ostravě. Jak se ti hrálo dneska? Byla jsi třeba nervózní před zápasem? Nervózní jsem nebyla. Byla jsem hlavně ráda, že po měsíci a půl jsme zpátky na hřišti a atmosféra byla dobrá už před zápasem. Takže dobrý. Jak hodnotíš ten samotný zápas? Poměrně jednoznačná záležitost. Jednoznačná, ale byl to zase první zápas po hodně dlouhé době. Jsem ráda, že jsme vlastně hráli, dá se říct, stabilně a soupeřky jsme drželi, troufám si říct, docela zkrátka. No. Falty, pro tebe vlastně druhý zápas bez diváků, druhý zápas taky pro tebe v základní sestavě. Jaký to vůbec je? Hrála jsi takhle někdy před úplně prázdnými tribunami? Tak jak říkáš, je to druhý zápas a já myslím, že nám teďka nezbývá nic jiného, než si zvyknout a určitě fanoušci vytváří takovou atmosféru, která je prostě nenahraditelná. No. Zítra nás čeká druhý odvetný zápas právě zde v Gilanu opět. Co bude asi nejdůležitější podle tebe? Tak určitě vstup do zápasu a udržet stejnou kvalitu, nejlepší jako dneska a hrát si svou hru. No.